Zetrlund nebo Mati Tomek. Tým Zetrlund to dokázal. Projíždí mezi dvěma a má tam před bránkou Petra Komlasu, který vyrovnává na 1-1. Dominik Pavlát vyrazil před sebe ještě kotouč dveře a nakonec je to gol. Příležitost pro Rekunina, ještě Vodářka je vyrovnáno. Gut, tady je Janis Jax, který prostřelil všechno, co mu stálo v cestě. Nabízí se Kevin Čučmen, krásná stavovačka. Nikola Zlava to vyřešil fantasticky. Ještě se mu nabízí Filip Janza, krásná akce a našla se tam, tohle byla další nádhera tohoto zápasu. Nikola Zlava zkusí trefit prázdnou branku, což se mu povedlo. Nikola Zlava pečetí vítězství Litvínova v tomhle zápase svým druhým gólem v utkání.